Krásné poledne, vážení diváci. Vítám vás u dalšího dílu Života s pánve. Tentokrát je to na téma Škola základ života. Máme tady dnešního prvního hosta a to je Petra Knapová, trenérka školy kávy. Já vás tady vítám, pěkné poledne. Dobré poledne všem, děkuji za přivítání. Škola kávy, řekněte mi, co to vlastně je, jako tam chodí děti do té školy, nebo kdo tam vlastně chodí do školy kávy? Škola kávy byla primárně určená pro gastronomické provozovny, pro baristy, který vlastně kávu připravují svým zákazníkům, tak aby s tou kávou uměli zacházet a uměli opravdu připravit produkt tak, aby host dostal to, co si skutečně objednal. Vy jako školitelka, trenérka školy kávy pijete vůbec ráno kávu? Jakou pijete? Já piju kávu po celý den. Káva je pro mě velký život. Kolik máte denně? Tak zhruba, myslím, 4 až 5 káv denně si dám. Jsme na tom skoro stejně. Co když nemáte po ruce presovar a jste odkázaná na to, že si musíte dát to turka? Teď jsme se o tom bavili, než jsme začali. Jak to řešíte? Jste úplně v pasti, jak já? Tak budu v pasti a asi budu strašně unavená, bez energie a tu kávu si nedám. Takže vám to pokazí celý den. Turka si nedám. Turka si nedáte. Mě by totiž zajímalo, jak reagují třeba další lidi. A my jsme se jich zeptali v naší anketě, jestli pijou po ránu kafe a jaký. Takže se podíváme společně na anketu, kterou jsme natočili v ulicích Brna. Jdeme kouknout. Pijete po ránu kávu? Piju, nevím, jak bych bez toho potom fungovala dál. Po ránu si musím dát turka, abych se dostala do pohody. Piju rozpustnou ráno, většinou dvojitou, aby mě postavila pořádně na nohy. Piju po ránu kávu, piju klasické malé espresso s mlíkem. Kávu nepijem ráno, pijem čaj. Piju po ránu kávu, piju kávu několikrát denně a doma takovou tu jednodušší, takovou tu klasickou nějakou rozpustnou, ale když někam jdu, tak si ráda dám hodně dobrou kávu. To byla naše anketa. Viděla jste, že národ pije kávu pořád. Ano. Slyšeli jsme tam zajímavé informace o tom, že kávu pijou hodně, nebo prostě, že bez kávy nemůžou vydržet. Jak je to vlastně teď momentálně nějaký trend kávový, tak jak je v gastronomii? My se teďka bavíme hodně do módy roztrava. Jak je to v kávě? Co se pije v kávě teďka? Ta v každé gastronomické provozovně, je to kavárna, cukrárna nebo restaurace, tak už tam dostanete espresso jakoby standardně. Espresso nabídka v každém nápojovém lístku je, takže to espresso je takovej tažnej kávový produkt. Potažmo z toho se potom odvíjejí ty kávové nápoje na bázi potom mléčných produktů, kde se do espressa přidává mléko, takže jsme u kapučína, u latte macchiata, u různých takových nápojů, které jsou nejoblíbenější. Vy jste jedna z nejznámějších vlastně škol káv a mě by zajímalo, jak to vypadá ve škole kávy. Je tam taky tabule, lavice, paní ředitelka nebo paní učitelka, jak to vypadá? Zkuste mi to popsat, nebo divákovi, vlastně jak to vypadá ve škole kávy. Tak naše škola kávy je veliká místnost s 10-metrovým barem, kde jsou 3 profesionální pákové kávovary, kde se ten barista skutečně může v reálu vyzkoušet, jak nastavit mlýnek, jak s tím kávovarem pracovat a během toho dne si vyzkouší nespočet espresso nápojů plus různých kapučín, těch latte macchiat, prostě skutečně, aby odešel s tím, že už ten produkt umí připravit a je připraven na to, že tomu hostovi udělá tu kávu tak, jak by měl. Mě by zajímalo, když chodím do školy, tak dostanu vysvědčení. Jak je to u vás a jak dlouho vlastně ta škola kávy trvá? To chodíte třeba, nevím, rok, měsíc? Zkuste mi nastínit vlastně, ten jak to probíhá. Ten náš baristický kurz, kde se učíme vlastně primárně ty základy té přípravy, tak to je jednodenní. To vlastně začínáme zhruba v 10 hodin a končíme podle té skupiny. Nejdéle do 5 hodin, tam zhruba tak jsme. A během tohoto času se seznámí jak s teorií, té kávy, tak potom i s tou praktickou částí.
A ta zkouška je tam nějaká? Nebo prostě certifikát, nějaké vysvědčení? Dostanou nějaké vysvědčení? Dostanou certifikát s tím, že my teda průběžně kontrolujeme, pokládáme kontrolní otázky a sledujeme vůbec ten vývoj těch produktů, to, jak se to ten barista daný tam naučil. A pakliže víme, že ten barista skutečně už je připraven na to, že to umí, tak mu ten certifikát potom samozřejmě dáme. A nás čeká soutěžní otázka a to je, obsahuje těsto na palačinky vejce? Kdo si myslí, že ano, tak napíše A, kdo si myslí, že neobsahuje, napíše B. Posílejte nám SMSky na číslo 900 2020 ve tvaru pánev, mezera buď A nebo B podle toho, co si myslíte, že je správná odpověď. Do dalšího dílu my vylosujeme toho nejlepšího, kdo nejlíp odpověděl, tomu se ozveme a přijdu k vám vařit domů. Takže máte se na co určitě těšit. Doufám, že vy byste věděla, co to obsahuje. Neříkejte to teďka. Neříkám. Samozřejmě můžete soutěžit, můžete poslat tu SMSku a třeba přijdu vařit k vám a vy mě uvaříte úplně luxusní kávu. Děkuji. Mě ještě zajímá to, kolik stojí škola kávy. Máme dva typy kurzu. Kurs barista profesionál, ten stojí 2900 korun a kurz latart, který je jako taková nadstavba toho prvního. To je prvního. Malování do to té je kávy. To je takové to hezké kreslení. To znamená, já si za tyhle peníze zaplatím kurz a potom se tím můžu živit v kavárně jako barista. Pak už víte, jak to máte připravovat a vlastně všechno je o tréninku. Takže všechno je potom dál, jak ten daný barista si zužitkuje a jak dál jede v tom, co my jsme ho naučili. Jak se to pak dělá, když budu trénovat vlastně a já to potřebuju prostě nějak zkoušet? To z mlíka pořád dělám nebo se používají nějaké náhražky? Jestliže se bavíme o pěnění mléka na latte art, o takové té mikropěně, už nejsme v takové té fázi bublifuku, které není přece jenom stravitelný pro nás tolik, tak jsme u mikropěny a to se používají na tréninku, aby jsme trošku šetřili mlékem, tak používáme tréninkovou emulzi a když projde ten barista, že už tu tréninkovou emulzi umí napěnit, tak přejdeme na mléko. Když se budu chtít naučit, musím k vám do Prahy, vy sídlíte v Praze. Ano, máme školu. Řekněte mi jenom ulici, kde sídlíte. V Praze v Letňanech. Letňany je to ulice Beranových. Jak vás najdeme na vašich facebookových stránkách? Máme buď facebookový profil Škola kávy Segafredo a nebo klasicky na stránkách www.segafredo.cz, tam je Škola kávy a tam jsou veškeré informace. A nebo můžou přes nás. Diváci, kteří se chcou naučit vařit kávu, můžou napsat nám na facebookový profil Život z pánve a my vás kontaktujeme tady se slečnou a ta vás určitě naučí vařit kávu úplně nejlíp. A my se v rychlosti podíváme na to, co jste přinesla. A mě zajímají tady ty angrešti, nebo co to je a proč je jedna světlá, jedna tmavá. Máme na to zhruba 2 minuty. Tak... Takže na tom prvním talířku to jsou kávové třešně, které jsme si vypěstovali my u nás v naší škole kávy. Na tomhle kávovníku? To je, ano, to je takový předpěstovaný kávovníček, krásný, který takhle asi půl roku trvá, než takhle z těch zrníček vyroste. Když už to plodí, což je zhruba po těch 4 letech, ono to není žádný krátký proces, tak to jsou takové to krásné třešničky. Když to vylopnete, můžete to pak ochutnat. Když to vylopnete, jsou tam 2 zelená zrna, která jsou tam skovaná, zpracováním se z nich stanou tato zelená zrnička. Ano. A když se upraží, tak jsou takové to krásná hnědá, jak vidíte na tom třetím talířku. Já nevím, jestli to kamera vidí, ale já mám celou dobu našeho rozhovoru, protože jste mi připravila takhle kávu. Tak jak se tomuhle říká? Tomu se říká nějak, že? Espresso. Espresso. Já bych neřekl nějakou prostě hloupost. Ano, tak, je to italské espresso. Já bych chtěl ukázat, pokud to je vidět, tak my tam máme nádhernou krému. A nevím, jestli ta kamera to třeba uvidí. Já se zkusím takhle dostat dolů. Nevím, jestli je to vidět. Doufám, že ano. A vy jste nám přinesla ukázat vlastně, jak by se mělo servírovat takzvaný lungo. To znamená, že je to takovýhle tácek, na kterým byste to přinesla hostovi. Tohle v té džezbičce, v té konvičce je voda, abych si to mohl dolít. Přesně případně. Tak.
A dáváme k tomu samozřejmě mlíčko zvlášť potom. Ano, třeba ano. Podle toho, já mám rád smetanu teda. A nebo smetanu, to už záleží potom. Takže takovýhle krásný hrníček, počálek, žádnou rozetku pod tím, to už není moc moderní, rozetky, že? Rozetky se v dnešní době nedávají. Nedávají a dolijeme si do toho takhle vodu, aby jsme si to nastavili. Ano, to znamená, donesete vlastně to s krásnou krémou. Ano, dostanete zdravý espresso, který si naředíte a do objemu, jaký vy si představujete. Já vám strašně moc děkuju za návštěvu ve studiu, že jste jela z Prahy až k nám. Děkuji a já určitě se přihlásím do kurzu kávy, abych uměl vařit dobrý kafe, abych si ho ráno mohl uvařit, protože mě ho nikdo v práci neuvaří. Děkuji vám moc taky. A šťastnou cestu. A máme tady další hosty, Kláru Procházkovou a Filipa Maršálka. Vaření hravě, což je škola vaření, říkám to dobře? Ano. A je to jenom pro děti, anebo je to pro dospělé? Zkuste mi něco říct. Škola vaření hravě je celý velký projekt. Naším cílem je dostat zpátky lidi do kuchyně. Začali jsme vařit a učit děti vařit a přidali jsme k tomu dospělé. Takže učíme jak děti, tak dospělé. Jak starý děti se vlastně učí vařit u vás? To mě strašně zajímá, jestli jsou to už... kolik ti je roku, Filipe? Mně je 13. 13-letý děti starší, anebo jestli jsou to úplně malí děti? Děti tam přijímáme samostatně bez rodičů od 6 roků. Máme několik 6-letých dětí, kteří se u nás učí vařit. Pokud jsou mladší, tak už musí přijít z rodiči, kteří za ní nesou zodpovědnost, protože ty malé děti už potom nejsou tak rychlé a my máme určitý časový úsek, za který to jídlo musíme uvařit, aby se to všechno stihlo. Kdo je učí u vás vařit? Učí to profesionální kuchaři. Především děti, co se týká dětí, tak to jsem já. Mám několikaletou praxi vedle profesionálních kuchařů. Takže si můžu dovolit učit děti vařit. A jinak tam mám další profesionální kuchaře. Mám tam tým několika kuchařů. Na indickou kuchyni tam máme Inda, Reje Hakikata, máme tam pizzaře Honzu Sirovátku, máme tam šéf kuchaře, toho jsem teda zapomněla zmínit, Oskar Klanert, to je úžasný, chytrý člověk. Pomáhá nám tam vařit Michal Daněk, s tím jsme začínali. Máme jich tam prostě To musí být strašně těžký, protože pro klasickýho mě, třeba jako šéf kuchaře, když bych se věnoval dětem, tak to nemůže být jednoduchý, protože ty děti jsou úplně něco jiného než člověk, který přijde do práce. To znamená, chce to určitě nějaký přístup k těm dětem, bude to asi v tomhle náročný. A kde kupujete nebo jak zajišťujete suroviny? Kupujete všechno za svoje a nebo máte nějaké sponzory? Jak to řešíte? My sponzory nemáme. Děti si zaplatí kurz a my nakupujeme suroviny. A to je kolik ta cena toho kurzu? To chci vědět. Takže když se děti přihlásí na celý půl rok, tak vlastně vychází jedna ta lekce na 300 korun. Pokud se přihlásí jednorázově, tak 550 korun. Ti, co chodí právě pravidelně, protože naším cílem je naučit děti vařit, tak máme zájem, aby chodili celého půl roku prostě pravidelně pořád dokola, aby se to opravdu naučili, tak jsou zvýhodněni cenově. Filipe, teď se tě chci zeptat, co nejraději vaříš, nebo co vůbec vaříte? Jaký jídla? Zkus mi říct nějaký jídla. Tak nejraději asi ta česká kuchyně, no. Tak nějaký jídlo, co vaříš nejraději z české kuchyně? Tak hodně třeba rajská nebo svíčková, takhle to hodně rád třeba vařím. Počkej, ty umíš udělat svíčkovou. Tak jo, s receptem, jo. Z hlavy ho nevíš? Z hlavy jako moc ne, ale jako dal bych možná to. Dal bys to. Tak nějaký recept na nějaký dnešní oběd? Co bys mě třeba, nějaký recept, co rád uvaříš? Co umíš uvařit? Z hlavy nějaký recept, zkus. No tak já hodně dělám, jako že sám zkouším, takže... Takže máš nějaký svůj recept? Ne, to co je doma, takže takový to, tak jako univerzál. No. Jako takže když nemáš citron, tak tam dáš limetu a tak, jako jo? No, takže tak až tak? Různě, no. Až tak vaříš, jo? Dobře. To bys mohl vydat ale kuchařku a byl bys možná milionář. Zkus mi říct, ty jsi mi říkal, než jsme začali natáčet, o tortile. To mě zaujalo. Že jste dělali tortilu. No tak teďka v posledním kurzu to jsme dělali právě tortilu, to jsme vlastně si udělali vlastní těsto a normálně jsme si to na pánvici udělali to těsto a potom dělali jsme si vlastně vlastní náplň, to maso, tu různou zeleninku a tak, takže to jsme všechno dělali vlastně sami.
Mě strašně moc udivilo to, jak Filip říkal, že si udělali těsto, protože většina lidí si koupí balík tortil po 100 kusech, nebo v hypermarketu koupíte tortilu zabalenou a tu někde ohřejete, nejlíp to dělají všichni v mikrovlnce a pak si do toho zabalí nějakou potravinu, já nevím, maso, nějaký směsi. Ale Filip tam řekl strašně důležitou věc, že jste si udělali těsto. Může prozradit recept na těsto na tortilu? Je to možný? Nevím, není to nějaký? Si ho pamatuje. Tak Filipe, jestli můžeš našim divákům tamhle do té kamery říct, jak se dělá těsto na tortilu? Povídej. Tak je tam sádlo, voda a mouka. Máš povolenou nápovědu. Tak. Mouka je tam, voda. Jaká mouka tam je? Zeptám vás. Tak vás musíme taky vyzkoušet. Dávali jste tam hladkou. A takže tam bylo, ještě to jednou zopakujte divákům, ať diváci ví, co vlastně, jak si vyrobit těsto na tortilu. Zkuste to říct teda ještě jednou vy. Protože takový nějaký recept. Od pasu střelte. Od pasu střelím půl kila mouky, 280 ml vody, jedna polevková lžíce sádla, je tam určitě sůl. Teď si nejsem jistá, jestli jsme tam dávali vejce, ale myslím si, že ne. A je to zhruba na 10 tortil těsto. Výborný. Ta voda je podle toho, jaká je vaznost té mouky, to znamená, ano. Jak je suchá mouka, jakou má schopnost vázat vodu. To jenom upravím. Bez vejce je to úplně super, protože máme bezvaječnou tortilu. Filipe, hrozně se mě tohle líbilo, co jsi říkal. Ty jsi mi vlastně přinesl, nebo vy jste mi přinesli ukázat nějaké vaše výrobky. První věc, která tady je, tak je nějaká marmeláda. To je co za marmeládu? Tak tady je jablečná marmeláda a tady je marmeláda z Josty. To vyvaříte? Jo. Tohle všechno vy děláte, takže nejenom, že vaříte nějaký pokrmy, ale i děláte tady zavařeniny a tak, takže... No tak jako to tví rodiče jsou na tom dobře, ne? Ty uvaříš všechno, zavaříš, jdeš na ring, koupíš jahody, pak s tou děláš marmeládu. Funguje to tak u vás? Vaříš doma vůbec? Obědy? Jo, vařím doma. Takže mamka teďka jako kouká na televizi, bude se dívat na život s pánve v poledne. Podívá se na nás a ty u toho uvaříš oběd. Jo, vždycky, když tě mamka požádá, tak udělám oběd. Vaříte i na nějakých akcích, že si vás někdo pozve, nebo nějaký festivaly, veletrhy a tak dál? Co v minulé době teďka jste dělali, třeba něco zajímavého? Určitě jezdíme na akce, děláme doprovodné programy. Mimo jiné jsme vařili v Avionu na slavnosti slunovratu, na různých dnech dětí, na farmářských trzích a naposledy teďka jsme vařili vlastně na Salimě. A to jsme tam byli s naší kamerou a na to se teď podíváme, protože my jsme to tam natočili a diváci můžou vidět, jak jste dělali vlastně palačinky. Bylo to strašný zájem, že tam byla fronta, protože jak se dává něco zadarmo, tak Češi jdou okamžitě. Takže pojďme se všichni podívat na reportáž ze Salimy, kde prezentujete vaření hravě a děláte palačinky. Takže to byla naše reportáž, co jsme natočili teda na té Salimě, tady v Brně na výstavišti. Filipe, ty lidi se tam strašně vraceli pro ty palačinky, chutnalo jim. Nějak tě to naplňuje, jako vlastně, že uvaříš, potěší tě to, když to lidi za tebou chodí a chcou. Přesně viděl, byl jsem tam, že ta paní jedna čekala prostě ještě na druhou palačinku. Nevím teda, jestli to bylo jenom tím, že šetřila, že chtěla se teda naobědvat levně, ale myslím si, že ne, že jim to fakt chutnalo. Ty palačinky voněly strašně daleko a byly fakt moc dobrý. Jo, tak jako hodně ty lidi k nám chodili, že nám i poděkovali, že to fakt bylo dobrý. Tak to nás strašně potěšilo, že nás takhle jakože ocenili. To mě strašně potěšilo.
a tak to bylo super, jako takhle, že tam lidi chodili. Vás se, Kláro, ještě zeptám, o jaký jídla ve stručnosti je největší mezi dětma zájem? No, mezi dětma pizza, boloňské špagety, sushi. Ne, smažák jsme ani nedělali. Nedělali. Já nedělám úplně všechna jídla, vybírám prostě ty, které jsou zajímavé a doplňuji to i zdravou stravou, čili tady jsem třeba přinesla na ukázku. Na to už se těším, já už mám takový strašný hlad, já už se strašně těším, až to budu moc sněst. Zajímají mě ty vajíčka, protože tamhle ta miska, to je popelník? To jsi donesl, jakože tu už kouříš? Nebo ne. Co to je? To vypadá jak popelník trošičku. No. To je, aby když někomu nejde pořádně rozdělit vejce, žloutek od bílku, tak to je takový pomocník, že se to vyklepne a tady takhle se semka dá. Tak nám to ukaž. My se zatím budeme bavit a kamera bude se dívat na tebe, jak děláš vlastně, jak odděluješ žloutek od bílku. Ty nám to zkus tady předvést, já to dám takhle, aby to kamera dobře viděla. Nerozbinám ten stůl. To by mě tady lino zabilo, kdyby se mu něco stalo, tak zkus to zvládnout a my se spolu zatím budeme bavit dál. Mě by zajímalo, co se dělá s tím jídlem, který se vlastně uvaří. To sníte nebo? No my ne, děti. Děti, takže oni si to můžou sněst a nebo si to vemou domů rodičům. Ano, většinou si polovinu sní a polovinu donesou se pochlubit rodičům. Tak, Filipovi se podařilo. Filipovi se povedlo, ukažme to na kameru, zdvihni to ještě trošku. Mm-hmm. Tak jak to máš? Úplně super, já nevím, jestli je to vidět, ale doufám, že jo. A ty s tím takhle pohraješ a oddělí se to. Mm-hmm. No a mě by teďka zajímala jedna věc. Jestli to umíš udělat i v ruce bez toho, aniž by tam byl ten já tomu řeknu překapávač, protože já teďka tě poprosím, my si to dáme bokem, a já tě poprosím, zkus mě to oddělit v ruce. Takhle, do toho. Dobře. Tak jak jsi to udělal? Tak teď nemáme pomůcku a teď se podíváme, jestli mu to půjde. No, teďka se taky záleží na tom, kolik měli slepice vápníku, jak je dobrá skořápka. Použij jinou skořápku. No, tak nám to spadlo, ale nicméně, jako kuchař si poradíš. Jsou zvědavý jak. Tak, mu se to děcka povedlo. Filip už je delší dobu, on už je asi 5., 6. semestr tak, v naší škole. To tam hoď, to pak dáme pryč, to je jedno. Já teda, vážení diváci, jako tohle nebylo připravený samozřejmě a Filip teda se s tím popral úplně perfektně. Já bych vám teďka rád ještě připomenul, my máme soutěž, Filipe, ty určitě budeš vědět správnou otázku, ale my se musíme zeptat našich televizních diváků na to, co se dává do palačinek? Jestli se tam dává vejce, anebo nedává vejce? Do těsta samozřejmě, do palačinkovýho. Posílejte nám vaše správné odpovědi formou SMS na telefonní číslo 900 2020, ve tvaru pánev, mezera A nebo B. A je ano, dávají se tam vejce, B je nedávají se tam vejce. My to vyhodnotíme a čeká vás samozřejmě krásná odměna, to, že vám půjdu uvařit k vám domů, pro vás oběd nebo večeři. Můžete pozvat několik, tak zhruba 3 kamarády. Doufám, že vám bude všem chutnat a že se uvidíme hodně brzo. Vrátím se k vám, k vaření hravě. Říkáte malé děti, to znamená, tohle je pro ty malé děti, aby oddělili to vejce, nebo aby ten žloutek od toho bílku oddělili. Filip to udělal úplně luxusně, nepotřebuje žádnou pomůcku plastovou, ty už to zvládneš ne, no. Takhle. Mě by zajímalo, jestli je u vás plno, nebo jestli máme říct televizním divákům, aby se k vám hlásili. Můžou se pořád hlásit. Pokud se nám nenaplní ten dlouhodobý kurz naplno, tak vyhlásíme ty kurzy i jednorázově a třeba 3 děti ještě se můžou přihlásit jednorázově na ten kurz. Takže určitě to lze. No, ještě mě zajímá taková malá věc. Vy jste mi říkala vlastně v maskérně, že připravujete nějakou kuchařku.
My už jsme jednu kuchařku vydali, teďka připravujeme a dokončujeme druhou kuchařku. Tam se zaměřujeme, protože s dětma se snažím vždycky, když jsou nějaké svátky, tak vařit nějaká jídla, která se tradičně na ty svátky vaří. Takže budeme mít kuchařku, která se bude právě specializovat na to, že třeba na dušičky málo kdo ví, že se vařilo dušičkové pečivo, že se vařily kosti svatých, že se pekly různý tady ty jídla, které už třeba nikdo nezná. A nebo naopak beránka na Velikonoce, který už zná každý. Ale bude to prostě ucelený dušičky, svatomartinská husa, Vánoce, Silvestr a na to budou tradiční jídla, která se dříve nebo i teď vařila. Každopádně se s váma rád setkám i v následujícím nějakým díle, tak jak jsme se domluvili na tu kuchařku, na to budu čekat a děkuju vám moc za návštěvu, bylo to úplně úžasný. Filipe, tobě taky. Příště bys mohl přivést všechny ostatní a budu se na vás moc těšit a jdeme to sněst. Děkujeme. Děkuju moc.